Služovice se těšily podzimnímu prodejnímu setkání. Ve Služovicích opětovně pořádáme služovický jarmark. Loni jsme měli přestávku skrz covidu. Pro zájemce byla připravena široká nabídka produktů a výrobků. To jsou vlastně zakusky, zabíjačkové ty dobrutky, máme tady buchty, máme tady opět zase chleba se sádlem a co se týče těch ručních, té ruční výroby, tak tady máme andílky ze sádry, máme tady šité andílky, máme tady výrobky ze dřeva, z porcelánu, z keramiky. U jednotlivých stolů hosté obdivovali výsledky šikovných rukou v mnoha podobách. Některé výrobky lákaly nejen vzhledem, ale také vůní. Dámy jistě ocenili například originalitu šperků. Liturgické předměty ze dřeva přímo vyzařovaly pokoru, se kterou byly mnohokrát otáčeny v řezbářských rukou ke své finální podobě. Mistr dřevěného řemesla navíc pracoval přímo na místě. A moc si vážíme toho, že nás opět po roce navštívil řezbář, je to pan Tvarůžek, který nám přijel, a potom tady máme pana Benka, ten zase nám přivezl med, plus ještě nějaká ta medovina. Takže jsme rádi za tyto regionální výrobky. Další výrobky byly laděny do již blížících se vánočních svátků. Zájem vzbuzovala stanoviště se sortimentem k mlsání. Jsme moc spokojení, doufali jsme v tom, že tady přijde hodně lidí, i když jsou vlastně tyhle ty mimořádné opatření. Chci říct, že jsem nesmírně rád, že se jarmark koná, protože je potřeba pořád dělat tu pospolitost lidí, že se setkávají a že mají chuť přijít tady k nám do Služovic a třeba nakoupit na Vánoce rukodělné výrobky, kterých tady je spousty. Ve vnitřních prostorách občané nakupovali a po odchodu do chladného dne se mohli občerstvovat a zahřát nejen teplým nápojem. Samozřejmě z tohoto místa moc děkuju organizátorům, především paní Barbaře Novobylské, která za kulturní komisi obce tento jarmark pořádá, no a všem těm, kteří dorazili k nám v této nelehké době a přišli potěšit jak slovem, tak nějakým tekutým nápojem, respektive nějakým rukodělným výrobkem. Děkuji moc. Ze Služovic Radana Doležilová.